Ahoj, vítám všechny příznivce kazetových diktafonů u dalšího videa, ve kterém se pokusím jeden pěkný historický kousek vzkřísit. No, tak jo. Sponzorem dnešního programu je pán z Bratislavy, který nám tento přístroj poslal. Olympus Pearl Corder S. Je zajímavý, že na něm není žádný modelový označení. A to mě přivádí k myšlence, jestli to není vůbec první Pearl Corder, který Olympus vynalezl. Minimálně v této modelové řadě. Možná jo. Jak jsem se díval po tom kyberprostoru, tak by to tak aj mohlo být. Takže, kde mám ty baterky? Ve Walkmanu. Walkman už mám spravený. To jsem nenatáčel, protože jsem neměl náladu. Vidíte, že to chodí. A to vůbec nevypadalo. Tam chyběl flex kabel a motor byl blbě zapojený. Ale už to chodí. Já jsem z něho chtěl vytáhnout baterky vlastně. Vymažou se stanice. Jo, tam vlastně jsou baterky, ale vybitý. Potřebujeme totiž vyzkoušet, jestli to náhodou nefunguje už. Ne? Ale co mi správně? Jo, mají by době takhle. To je zvláštní. A já jsem myslel, že chodí. No, teď chodí. Tačí se hřídel, ale unášeč se netočí. No, velmi neochotně se otáčí. To bude zase řemínek. Odšroubujem plech a třeba se dostaneme k demínkům. Jo, takhle vypadá jeho ovládací panel. Takový základ, no. Potom tam začali přidávat funkce, počítadlo, display. Dvě rychlosti a přídavné moduly a všechno možné. Plíšek. Vidíme řemínek. Velmi vytahaný řemínek. Tam se to pohání přímo tím řemínkem ozubený kolečko. No, to je nádhera. Takže první věc. Vyčarovat řemínek. Co to je zač? To je zase nějaký speciální trojúhelníkovitý. No potěž. A takový miniaturní. To neexistuje. Jo, myslím si, že to bude tenhle průměr. 17 mm.
Dopadli jsme tak, že jsem našel takovýhle hranatý řemínek malý a obrousil jsem ho na soustruhu, aby byl takový jakoby kvazi trojúhelníkový. No, vidím, že je křivý, hnusný. Ale vzhledem k tomu, že to není hlavní řemínek, tak by to nemuselo vadit, že je křivý. On má správný trojúhelníkový profil. Hlavně, že to bude fungovat. To není nějak, jo, je to napružený. Aha. Mělo by být. Tak, tady se o to opírá to ozubený kolečko, který pohání unášeč. Tady je to obráceně než normálním kazeťáku, takže se navíjí tady na ten unášeč. A chodí to. Chodí to. Pán byl tak hodnej, že nám k tomu dala i kazetu. Můžeme pustit něco hezkého. Tady je to odšroubovaný. Co to dělám? Zvuk z toho neleze žádný. Je to rozbitý. Leze z toho zvuk, ale takový jakýsi. Nic moc. Jak to tady vypadá? Tady je to ukostřený. Reprák drží, nedrží. Matsushita, 8 ohmů. To je plný germaniových tranzistorů. Je tu nějaký hybrid? Integrovaný ovod pro regulaci rychlosti? Hezký. Regulace rychlosti. Aha, tady je upadlý drátek. A vypadá to, že vedl jsem někde. Napájecí vstup. Napájený to je normálně, takže to nebude urvaný z napájecího konektoru. Někam to připájíme a uvidíme, co se stane. Tak. Teď kde je tady nějaký strapatý zbytek? Nevidím nic. Třepatý, jo.
Ale tady je takový hnízdo černých drátů. To bude asi kostra nebo něco takového. Minus koch. Tak to připájíme sem a bude to. Už se připravujte na výbuch. Pořád nehraje? Nebo tam není nic nahraný? Ale ovládání hlasitosti funguje. Pauza funguje jako nějak moc aktivně. Zvláštní. Nějak se to nemůže rozjet. Není to na konci už? Není. To je divný. Tak zasilovač žije, ale zase chcípne mechanika. Ale motorik je vidět, že se snaží tady. Tady je setračník přímo na motorku. Když povolí motorek, tak se točí. To je tak stuhá jako ta kazeta, jo? No, vypůjčil jsem si kazetu z faxu. Třeba na té něco bude. Ne, že bych používal fax, já jsem ho dostal kdysi. A i s kazetou. Taky nejde. Tam bude ještě nějaký problém. Je to zatuhlý, prostě. Tohle už je rozšroubovaný. Tak to je lehký, to je lehká práce. Tady je rozpadlý molitán hezký. Krásný válcový tady motorek Matsushita. To jsou jenom gumičky. Mikrofon. Potenciometr. Výstup na sluchátka, vstup na mikrofon, ale je to takový malinkatý. 2,5. To ani nemám, 2,5. Konektor. Tady je s vějířovkou šroubek. A teď odšroubuj, odpájej všechny dráty a dostaneš se k mechanice. Tam je gumový kolo, do kterého zabírá ten motorek. Mm-hmm.
Tam není řemínek už žádnej další. Zde je všechno v pořádku. Tady je ten přepínač pauze. Možná tam byl přechodák a proto to netáhlo. Rovnou je tam i zapínání. A jo. Tak to by se mělo především vyčistit a pak vyzkoušet teprve. A tady už se nám naskytla deska. Tak si prohlídem, co máme hezkýho na desce. Další trimmer nějaký, který je na doraz vytočený. Skoro. Tantalový kondenzátory. Tranzistory. To jsou ty úplně první tranzistory s těma zlatýma nožičkama. Zlatokopové mají erekci teďka. Tam není jediný obyčejný elektrolytický kondenzátor. Super. Tak se mi to líbí. Tady je dokonce i nějaký RLC něco, cívka, že by to mělo oscilátor vysokofrekvenční. No. Poutko na popruh, to jsem tam našel v té krabici, to poutko taky. To si tam musíme dát potom. Tady se prostříká přepínač, záznam reprodukce. Tak. Pořád to nejde. Jo, teď by to mělo jít. A nejde. A proč? Je to zatuhlý. Motor se točí. Aha, dívejte se, jaká je tady axiální vůle na tom motorku. Určitě není žádoucí, když to tam má dosedat na ten kruh gumovej. Tady na ten. Tak to tam nemůže tak jezdit. Ten motorek se musí vyndat a spravit. No jo, ale jak? Motorek je osvobozen. Je na pružině, to je v pořádku. Ale tady toto. To tam nedrží. Co to je? Proč to tam nedrží? To je. Hmm.
Super. Rovnou to namažu. Je na tom rok výroby napsaný? 75? To by člověk nevěřil, že v roce 75 už se používaly mikrokazety. Ale tak mikrokazety byly vymyšleny už v roce 69, takže... Proč ne? I když aj tak je to neuvěřitelné. To gumový kolečka taky hrká jak hovado. A jak to tak má fungovat? A to není ani na pružině. Ložisko. Namažeme ložisko. Guma je v pořádku, naštěstí. Ano, na zemi tomu bude dobře. Mechanica. Takhle dopředu, takhle dozadu. A už jsem to pokazil. Zkusíme vymezit vůli. Tady u toho talířkovýho kolečka. Neboli hnacího hřídele. Tady je to nějak na závitu. Ale stejně s tím nejde pohnout. Zvláštně, je to také zvláštně. Jenom je v tom menší kazeta a už to vypadá úplně jinak než normální kazeták. Tak s tím nepohnu. To má od výroby jako hrkat 2 mm. Jo. Tak jo, no. No, já to odmastím, dám tam lak a přelepím to lakem. Tak, necháme to stuhnout a uvidíme. Mezitím si očistíme talířek. Kolik to je? 75? To znamená... Co to bude? Nějak...
nějakých 47 nebo kolik let. Už je to skoro starožitnost. Pustíme si nějakou hudbu, ne? A to není takový ticho. Tady to už uschlo, točí se to. Tohle se taky vzáklo. Tak se to může poskládat. To je těžký soudit, jestli to tak má být takový zvuk hroznej, anebo jestli to je nahraný, anebo tak blbě hraje tady ten přístroj. Dobře, uchylme se k nahrávání. Tady se to zmáčkne a takhle se to... Ježíš. Kde je to? Aha, to musí být... No to bude složitý. Já to přepnu ručně. Tak zkouška nahrávání. Nahrává to něco? To je otázka, kterou si teď zodpovíme. No. Předtočit zpátky. Přetáčí to? Jo, já to smažu. Tak zkouška nahrávání. Nahrává to něco? To je otázka, kterou si teď zodpovíme. Ono to funguje. No, odhoro. Převíjení. Pauza funguje. Tak já to jdu složit a můžem to nějak civilizovaně vyzkoušet potom. Blbý je, že nemám žádnou referenční kazetu, podle které bych nastavil správnou rychlost. Můžu si tam pustit ty telefonáty z toho záznamníku, jenomže když nevím, když ty lidi neznám a nevím, jakou mají správně tóninu, tak je mi to celkem... A tak... Když to není podle čeho zjistit, tak na tom zase tak nezáleží na té rychlosti. Lepší by bylo tam nastavit maximální rychlost, aby to mělo maximální kvalitu. Ale to zas... Když tam nastavím maximální rychlost, tak to kolísá. To je nějaký divný. Lásko, tady Pavla, prosím tě, až budeš mít čas, tak mě zavolej, jo? Čau.
je to kolisa? Anebo mobil 724013 8. Nebo aspoň napište na ten mobil SMS-ku, jestli můžete. Děkuji vám moc, nashledanou. Děkuji vám moc, nashledanou. Já to jdu poskládat a hotovo, vyřízeno. Kde mám zase vzít černý molitán, který nevodí? Někdo nahrával ticho. Dobrý. A jsou tu přelepený větrací otvory. Takže tam nenapadají špony od fresky. Není to jak Lidl. Op, trá Parkside. Není to jak Parkside. Kapitánův deník 12. září 2422. No, přišla za mnou Borgská královna a povídá: ty nechceš mi poslat nějaký lidi, došli mi lidi k asimilaci a nemám koho asimilovat. Tak jsem ji poslal do prdele, jsem mi řekl, já taky nemám žádný lidi. Mě tady všichni vypadli do vesmíru, protože jsem zapomněl dovřít dveře od lodi, takže jsou teďka někde v delta kvadrantů nebo co. No, zbyl mi tady jenom ten maník s tím mečem, nevím jak se jmenuje, kdo si má furt ty jména posádky pamatovat, to se furt mění. No a ten je teď v holokomoře, má tam spuštěný program výletu do Banské Štěvnice, tak ho nechci rušit. Ještě tu mám 7 z 9 a ta už to má plný kecky toho asimilování a nemilování a podobně. A to je asi všechno, ještě jsem byl na záchodě. To je asi všechno a jdu na záchod. Takže děkuji panu donátorovi z Bratislavy za tento šperk, je to opravdu náramek na ruku. Teď jsem si uvědomil, že jsem moc natočil hlavy a to by byla škoda. Takže tady jsou určitě nějaký speciální. Kombinovaná hlava je taková normální černá, monofonní. Vedle toho je taková miniaturní mazací hlava, permanentní magnet, no. Když se zmáčkne nahrávání, kde je ta pojistka tady? Zůstane zapadlá, no, je to permanentní hlava. Ale u diktafonu je to jedno. Oscilátor to má a to stačí. To stejně šumí, tak jako tak. No, tak čau, příště.